Pons Institut dal ženám příležitost vypadat o několik let mladší. Po 6 měsíců používali krém omlazující vzhled pleti s Alfa Nutriem. Testy prokázaly, že po 24 hodinách je pleť jemnější. Po 2 týdnech získává novou pevnost a zářivou krásu. A po určité době pozoruje 84% žen vyhlazení vrásek. Nový Pons, krém omlazující vzhled pleti s Alfa Nutriem.